Přežili jsme prostituci a bary Thajska. Džungli Vietnamu. Písečnou bouři, ledovou bouři na Islandu. Skandinávii. Ale to nejvíc napínavý. A divoký místo nás teprve čeká. Kladno. Konkrétně Kladensko a Slánsko. A vlastně to vůbec není blbý. Klasicky jsme vybavení chrtama a miminem. Vyrážíme do zooparku Zájezd, který je takový příjemný místo na procházku a můžete si tam hladit kozičky a sledovat lamičky a všechno tak poměrně volně běhá. Dítě se tam vyblbne. Je to fakt spíš jako park na příjemnou procházku. Víc zvířat uvidíte rozhodně v druhý půlce zoo, která už vypadá jako opravdu klasická zoo. Což znamená, že zvířata mají trošičku méně prostoru a je to takový načančanější asi. Nebudu vám lhát, ten chmelon mi při prvním napětí vůbec nechutnal. A teď? Normálně? Mně přijde hrozně dobrý. Tak nějak po Dánsku jsem zvyklý, nebo jsme zvyklí koukat po nápisech Antik a Bazar. Takže tohle po cestě jsme nemohli vynechat. No a jdeme na naše první ubytování, který je v Královickém dvoře, který je hodně, hodně o koních. Ale to uvidíte později. Ale nezahálíme a pokračujeme z Vostra. Kladno. Pořád je hnusně. Ale víš, co se říká? Ne. Život je jako kaluš. Někdy ti do něj nachčuje a někdy vyschne. Po celou dobu, co budem na téhle cestě, mělo být fakt krásný počasí. Což se samozřejmě hnedka změnilo a začalo lejt, takže se rádi schováme. Mimino se baví a Dáša taky. A Dáša se baví očividně víc než to mimino. Najdete tam ještě 3 fakt dlouhý tobogány. Podařilo se mi zapomenout si akční kameru, takže vám to neukážu, ale zkuste si představit, že je tam hodně světel a je to takový divoký. Uí. Já mám moc rád naše auto, ale tohle... Zastavíme se ve skvělý, klidný kavárně, která má jméno, který se ani nebudu pokoušet vyslovit. A jdem se podívat do Kladenského zámku. Ale ne kvůli zámku samotnému. Pan Panenka má hrozně rád Krtka. My už tolik ne, protože ho musíme sledovat pořád dokola, ale jsme rádi, že nekouká na ty nový kraviny. Kromě výstavy Zdeňka Millera, který Krtka vytvořil, je tady i dětská krtkovská hernička. Na to, že Zdeněk Miller je odsaď a Krtek je teda i odsaď, by to mohlo být trošičku větší. Ale zabavíme se a hlavně zabavíme dítě. Konečně toho svýho smrada zabavím. Motory startují. Je to nádhera, nádhera. A mimochodem, Kladensko a Slánsko má tuhle super mapu, takže můžete vidět, co všechno byste neměli propásnout. Takže si ji berem. A rovno vám řeknu, že tohle místo mě hrozně bavilo. Je takový srandovní, že jsme vlastně jeli do Kladna, protože když každým řeknete Kladno, tak řekne, no ježiš, co tam? Tak teď už víte, tohle místo. Z nějakého důvodu, to, že je tohle místo právě v Kladně, tomu dává takový tajemno, smutno, jiný rozměr, já vůbec nevím. Prohlídku začneme dole a v krytu. Tohle muzeum ještě obsahuje takovej vzorovej nebo ukázkovej byt a můžete se podívat i na střechu. A je to tam cítit jako u babičky. A teď ten královický dvůr a ty koně. Tohle místo je totiž jezdecký areál. A my máme to štěstí, že se můžeme projet. A je konečně hezky, takže je to fajn. Pokoje jsou docela malý a takový skromný, ale tím prostředím nebo účelem je to místo fakt zajímavý. Obzvláště si máte rádi koně. A celý je to příjemný a mají super svíčkovou. A od koní jdeme na vodu. Čeká nás taková poklidná, příjemná plavba. Všichni jsou milí, ochotní a dokonce nám půjčují tyhle parádní čepice. Není to plavba, kdybyste se cítili nějak královsky nebo viděli něco závratného, ale je to takový příjemný, takový relax. A je tam pěkný výlet na zámek. Nelahozeves. Uf. V maríně najdete i ubytování, stylovou restauraci a celkově je to příjemné místo. A popojedeme ještě blíž k zámku, do Bystra Skála, který je prostě jenom
příjemný bistro. S dobrým pivem. Jo, a slušným hradem. Na místním hřišti se to dítě fakt zabaví. A vlastně klasicky Dáša taky. Dáme si super zmrzlinu, myslím, že voříškovou, a jdeme do zámku Nelahozebes. Zámek je pěkný, v super stavu. Můžete tady najít lobkovický umělecký sbírky. Po cestě se stavíme na dobrý kafe a nejkřupavější věc na světě. Na tomhle příjemném místě. Kumpánova zahrada je taková příjemná zahrada. Park. Kde se prostě můžete jenom vyvalit, osvěžit, schovat pod strom a dělat takový ty věci, co člověk dělá prostě v parku. Jak jsme instagramový princezničky tady v hotelu, kde jsme dostali věci, my na to normálně nejsme zvyklí, vy víte, že jsme třeba často v lese. A najednou prostě tady budeme mít masáž, degustační menu. Výřivku, saunu, dostali jsme sůl. Jste ohromeni. Já jsem si tak geniálně zabalil, že mám všechny hadry úplně smradlavý, mám teplákový kraťasy a nějakou lesní košili. A v tom půjdu na degustační luxusní jídlo. Kamera mě neposlouchá. No a výhled, tady máme přímo na tohle spanilý město. Já bych chtěl jenom podotknout, že v životě jsem neměl pocit, že by o mě bylo takhle postaráno. Necítil jsem nikdy takhle vznešeně. A v životě možná jsem nebyl ve stavu, ve větším stavu jako bezťáka. I když je to luxus, tak jsem dost mimo komfortní zónu. Dáša mi pomáhá s výběrem příboru a vychutnáváme si ty várky skvělého jídla, který je někdy vážně hustý, jakože pěna s uzeným tuňákem je úplnej masakr. A snažíme se chovat, jakože nepatříme spíš do chatrče. Aby toho nebylo málo, tak tady máme wellness a masáže, což je samozřejmě klasicky zase opět moje parketa. A ne vůbec, ale je to super. A teď si jdem projít Slaný, protože aspoň soudě podle náměstí mi to přijde jako fakt hezký město. Samozřejmě pivovar Antoš, ukusíme pivečka. Ta tropická věc tam je hodně zábavná. A teď fakt pěkný národopisný muzeum Slánska v Třebíze, nevím proč je to tak složitý název, je to vlastně skanzen. Je tady hodně co vidět, hodně co projít a celkově Třebíz je hrozně pěkná. A je tady asi ta nejdivnější kráva, kterou jste kdy viděli. Od Františka Skály, která je zároveň králíkárna. Vracíme se do Slaného a jdeme do továrny na burger, který je prostě skvělej. Tady si někdo ten wellness fakt užívá. Asi se jí nechce domů. Bylo o nás vážně postaráno. Díky. Železniční muzeum z Lonice je takový malý, příjemný, lidový místo. Nevím, jak to nazvat jinak. Nevím, jestli to bude teďka poznat, ale Maty má rád vláčky. Není to malý místo, ale zase není úplně obří a nějaký navoněný, ale možná o to je takový příjemnější. A měli jsme tam takovej lidský přístup, což je hrozně super. Mimino se může projet ještě malým vláčkem. Nakrmit králíka, nechat se bohužel kousnout a pak si projít tuhle zahradu s kamennýma ksichtíkama. A celý tenhle vejlet končíme na zmrzlině, která nás docela prožene. Ne tak, jak si myslíte. Nedá se tam platit kartou, takže musíme jít vybrat. Tohle se nějak šíří a já vůbec nevím proč a je to docela otravný. No, takže podle reakcí, kdo byste od Kladenska a Slánska nečekali moc, možná byste byli docela překvapený. Příjemně. Stejně jako my.